Vezmeme to ještě jednou. 5, 6, 7, dash, hop, 2. Když se řekne základní umělecká škola, většina lidí si představí hudební nauku, hru na klavír nebo třeba zpěv. Málo koho napadne tanec. Taneční obor základní umělecké školy nabízí výuku taneční průpravy, to je pro nejmenší děti, potom je to lidový tanec, základy klasického tance a současný tanec. Důraz kladu na celistvost a komplexnost všech těchto tanečních stylů, aby děti měly přehled a věděli, co zrovna tančí a sami se dokázali v tom tanečním světě orientovat. Do tanečního oboru chodím už od školky a nejvíc mě tady baví asi moderna. A potom ten balet utyče. Taneční hodina se skládá z několika částí. Základem je vždycky zahřátí, podle toho, jakou techniku zrovna vyučujeme. Potom jsou technické věci, rozsahová cvičení, to znamená provazy, záklony, všechny tyhle ty potřebné věci, které je stejně nutné každou hodinu doplňovat, opakovat. A potom se většinou věnujeme buď opakování choreografie, anebo tvorbě nové choreografie. Konec hodiny opět většinou doplňují skoky, anebo zase rozsahová cvičení. Korepetice je důležitá součást taneční lekce. Není to obvyklé, protože většina zušek tuhle vymoženost má buď jenom na pár hodin, anebo vůbec. Takže já tady mám kolegu, který nám dokáže zahrát jak na klasickou techniku, tak na modernu a jsme moc rádi. Práce s dětmi, výběr hudby, ale zejména tvorba originální choreografie, to vše si žádá veliké zkušenosti. Moje původní profese je pedagog předškolní a mimoškolní výchovy. A když jsem nastoupila do tanečního oboru v základní umělecké škole, bylo nutné doplnit si vzdělání a začala jsem dálkově studovat na Tanečním centru Praha a potom jsem studium rozšířila i na JAMU v Brně, obor taneční pedagogika. Jablonecká ZUŠ se podílela hned na několika velkých představeních. Spolupráce na velkých projektech mě baví, je to vždycky oživení, radost toho, že vlastně ty děti z tanečního oboru můžou spolupracovat s hercema, se zpěvákama, prostě s kapelou živou. Takže je to vždycky fajn a za ty projekty, na kterých jsem spolupracovala, bych mohla jmenovat autorský muzikál naší ZUŠ. Ten byl v roce 2011, filmový Fanda. Potom jsme dělali O životě jedné republiky, což zahrnovalo asi 12 škol z Libereckého kraje a to byl jako velký projekt, hlavně na počet dětí. Tam bylo asi 120 dětí. O životě jedné republiky jsme tančili na 60. léta. Měli jsme tam několik písniček, které se týkaly 60. let a končilo to nahrávkou, která zněla v rádiích, když vlastně ohledně vpádu vojsek, takže celé to představení vlastně bylo veselý a my jsme měli barevný puntíkatý šaty a vlastně to představovalo takovou tančírnu, kde se ty lidi vlastně baví a končilo to velmi depresivně, modrými reflektory. Včera, dne 20. srpna 1968, kolem 23. hodiny, překročila vojska Sovětského svazu. My jsme vlastně bez jakýchkoliv tanečních kroků jenom kráčeli k těm divákům a to byl takový jako silný moment, kterým to končilo. Dalším silným momentem představení byla sametová revoluce, kde jsme všichni šli na to pódium a chrastili jsme klíčema. A vlastně nás to úplně jako vrátilo zpátky i přesto, že jsme to vlastně nikdy nezažili. Mezi divácky oblíbené choreografie patřily ty, které vyprávěly osudy významných žen, jako byla Frida Kahlo nebo Edith Piaf. Choreografie Frida vznikla na základě četby a shlédnutí stejnojmenného filmu. Inspirací byl jednoznačně osud mexické malířky, který nebyl jednoduchý. A zároveň i její malby a vůbec mexické kostýmy a kultura nás hodně inspirovaly a děvčata to velmi bavilo. Tančit Fridu Kahlo bylo pro mě srdcový. Já jsem tam měla scénu, kdy Frida Kahlo zažívala autobusovou nehodu. Přes rok potom byla na lůžku, začala malovat své autoportréty a posunulo to její kariéru někam dál, takže bylo úžasné se do téhleté role vžít. Edith potom, to je další žena, která stojí za inspiraci a za stvárnění choreografie.
Tam jsme se přenesli i kostýmově do Francie a nechali jsme zaznít spoustu úryvků z jejich slavných šanzonů. Od roku 2011 působí jablonecký taneční obor v moderních prostorech přímo v centru města. Důležitou součástí je také kostymérna. Důležitou součástí choreografie je kostým. Je to rozhodující věc, která dotváří a vlastně doplňuje celou tu choreografii. Takže pokud se jedná třeba o lidový tanec, nemůžeme zvolit nějaké šaty s šifonovým závojem a podobně, ale všechno musí vlastně úplně přesně kopírovat obsah a smysl té choreografie. Výběr kostýmů podléhá i finanční náročnosti, takže ačkoliv máme fundus hodně bohatý a recyklujeme a obnovujeme různé šaty, sukně, drezy, tak občas je potřeba s dobou, tak jak se vyvíjí ty choreografie, tak obnovit i ten kostýmní fundus. A na to nám samozřejmě přispívá vedení školy, které to rádo vždycky zajistí. Žákyně působí na mnoha akcích, mezi které patří plesy, taneční soutěže nebo divadelní představení. Taneční obor se účastní spoustu akcí během celého školního roku, ať už je to tradiční mikulášská, kterou děláme vždycky pro děti předškolního věku i mladšího školního, oni rádi přijdou. Takže tam vybíráme choreografie, které jsou většinou pohádkově zaměřené nebo nějaké veselé. Potom to jsou choreografie, které diváci můžou vidět na plesu, což již klasickým počinkem naší školy je ples ZUŠ. Takže tam se diváci můžou těšit jak na choreografie studentů, tak občas i učitelské překvapení, které bývá velmi veselé. No a hlavním vlastně vrcholem celého školního roku je pořad, který se jmenuje Koktejl, respektive jarní koktejl. Koktejl proto, že tam je veliká škála různých choreografií, přes lidovky, klasiku, modernu, aby vlastně všechny choreografie měli výčet těch tanečních stylů, které vyučujeme a divák může vidět úplně všechny žáky, od nejmladších po nejstarší. Posledních několik let pro nás koktejl byl víc než Vánoce. Byl to jako prostě hlavní den, největší den v roce, na který jsme celý rok trénovali, na který jsme se těšili, připravovali a bylo to velkolepý, protože jsme celý den strávili v divadle. Takže jsme viděli to zákulisí a běhali jsme mezi šatnama. Jarní koktejl je nejnáročnější akcí, která nás ve školním roce, co se týče tanečního oboru, čeká. Krom toho, že děti musí absolvovat prostorové zkoušky na jevišti divadla, tak ještě večer, hned potom je čeká vystoupení. Takže není to pro ně jednoduché, ten záběr fyzický je někdy hodně náročný. Zvlášť třeba pro děvčata, která už mají třeba 4 nebo 5 choreografií, které všechny musí několikrát opakovat jak dopoledne, tak večer potom předvést ten absolutní výkon a všechno zvládnout v jeden den. Než jsme měli přijít na parket, tak jsme byli nachystaní už to jedno vystoupení před a byli jsme schovaní za šálema a naproti sobě jsme vlastně na sebe dělali ligrácky, protože jsme byli každý rok neuvěřitelně nervózní a nervozita vlastně nikdy nebyla menší, možná naopak. A samotný pocit, když člověk stál na tom pódiu, tak pro mě to bylo tak, že vlastně moje tělo bylo plné té nervozity a stresu a strachu, ale jakmile zazněly první tony naší skladby, jakmile prostě svítily reflektory, tak najednou ta tréma ze mě úplně opadla a pak už jsem vnímala jenom tu hudbu a svoje tanečnice. Chodit na tancák mi přinášelo velkou radost. Spoustu krásných vzpomínek, jak na koktejl, tak na naše jediný turné, tak na soutěže, kdy jsme různě přespávali a kdy jsme to prožívali a i když jsme nevyhráli, tak pro nás to jako bylo vítězství, že jsme někam společně jeli. Trávení čas v divadle, všechno to bylo takový vlastně kouzelný a příjemný. Taneční obor nenabízí pouze fyzickou aktivitu, ale také přátelství, nezapomenutelné zážitky a radost z pohybu. Pro studentskou televizi Univerzity Palackého Natálie Jebavá.